Ahoj lidi, já vás zdravím. Tak máme tady 1. července 2022, když se sečte datum 1 plus 7 a plus 2, 2, 2, 2, tak nám vyjde 14, protože 1 plus 7 je 8, plus 6 je 14, 1 plus 4 je 5, takže máme den s číslem 5. Máme tady opět den plný chaosu, zmatku, ale cestování, takže kdo vyrážíte na prázdninky, tak úplně ideální den, vůbec různý služební cesty, vyřizování, něco na poslední chvíli, takže cesty, pohyb, dobrodružství, otevřít se prostě něčemu novému, tak to je dneska úplně dokonalej den. Tak podíváme se hnedka na to, co nám i ten vesmír přináší. Ještě vlastně vám všem, co 1. července máte narozeninky, tak všechno nejlepší a nejkrásnější, protože vám vlastně začíná opravdu rok spontánnosti. Může se stát, protože víme, že pětka stejně jako devítka má schopnost odstraňovat z našeho života něco, co tam nemá být, ale hned nám dává příležitost přijmout něco nového. Vyloženě připravit se na nějaký nový aktivity, na novou práci, takže pokud by vám skončil nějaký koníček, někam už nebudete moc docházet, nebo něco nedopadne v práci, vůbec se nebojte, vemte si i volno, buďte v pohodě. Číslo 5, nebo karmický rok 5, je i rokem, kdy třeba úplně nejde otěhotnět a podobně, protože ta pětka přináší to dobrodružství a otevřenost. Takže pokud jeden z vás plánujete miminko a vlastně dáma nebo pán jsou v karmickém roce 5, tak úplně netlačte na pilu, nemusí to vít, protože právě ta pětka vám dává takový to ještě si odpočiň, vydrž, protože pak až přijde ta šestka, tak ta tu plodnost a tu hojnost to početí vlastně podporuje. A to samý třeba i po nějaký pracovní stránce, takže pokud máte pocit, že se nechcete pod vlivem té pětky něčemu nebo někomu zavazovat, tak je to v pořádku, protože opravdu pětka dává prostor se nadechnout. A hlavně třeba pro ty z vás, co jste dlouho třeba zadaný, nebo máte pocit, že jste byli dlouho v nějaký práci, tak třeba budete rádi jenom za nějakou práci krátký úvazek nebo nějakou brigádu. Takže vůbec se prostě nestresujte z toho, kdo jste v pětce, nebo kdo jste do ní dneska vstoupil, nebo kdo v ní jste, že ta pětka vám přináší nedostatek. Vůbec ne. Naopak pětka přináší prostor pro nový. Takže zase, když se nikam nedostanete, nikam nedojedete, ať už v tom dni, měsíci nebo v karmickém roce, tak je to proto, že máte být někde jinde. Využijte pod vlivem pětky opravdu tu otevřenost a tu volnost. Tak a jdeme se podívat. Tak všechno má svůj čas. Karta řád, která se nám tady ukázala ve spodbalíčku na dnešní den, na pátek 1. července, tak vyloženě ukazuje nové možnosti, že všechno přijde ve správnou chvíli, že někdy člověk tlačí na pilu a proč teď nemám tohle a já chci tohle, protože tahle ta karta říká, protože je nějaký cyklus. Přesně tak, jako jsou ty karmické roky, jak nás obklopují čísla, jak prostě nad náma vůbec ty planety krouží, v jakém se nacházíme časoprostoru, tak všechno má svůj řád a svůj systém, takže důvěřujeme vesmíru, že všechno ve správný čas přijde a hlavně v den nebo ve dni pod vlivem čísla 5. Tak a když se podíváme, tak přesně, to jsou takový ty obavy, že něco není v pořádku, nebo ale co, když to nezvládnu. Taky jsme teď řešili s spoustou lidma, že opravdu člověk má větší strach z těch nových věcí, než prostě, když si zamře oči a řekne, no tak já radši tady zůstanu, protože tady to nebezpečí, tyhle ty problémy znám. A říkám, a jaký nebezpečí, co vás tam čeká. Já říkám, i ty lidi, mezi který přijdete třeba do nového kolektivu, do nové třídy, do nějakých aktivit, tak i ty mají jako nervy z toho, ježiši, kdo sem přijde, jaká ta dotyčná nebo ten dotyčný bude. Takže tohle to odhoďte. Strach je jenom prostě jakási emoce, která nás brzdí. Jo? A tohle v den číslu 5 úplně nepotřebujeme, ani v karmickém roce 5 a tak dále. Tak, ještě se podíváme na další kartičku. Meditace. Zamřít očička, zamyslet se nad tím, jak by nám bylo, kdyby, nebo kde byste se chtěli vidět za půl roku, za rok. Taky zamřete oči a představte si, když se trváte tam, kde jste, jak se budete cítit, jestli vám bude bolet žaludek, nebo jestli tam bude to příjemné vzrušení. Takže využijte i dnešní den na to, abyste se uvolnili, protože strach nám blokuje štěstí. Přichází tyhle ty informace proto, aby v dnešní den člověk udělal něco, aby se zítra měl líp. Jo, vždycky, když co uděláme dneska, tak od toho se bude odvíjet zítřek. A pokud zůstanete v tomhle, tak ten zítřek lepší nebude. Takže zamřít očička, zamyslete se nad tím, vydejchejte to všechno, odpočívejte. Starejte se o sebe, rozmazlujte. Tahle ta karta i na dnešní den přináší krásné setkání. Možná tam bude skrze tu kartu něha radost, protože budete mít čas na děti, na rodinu, na přátele. Takže neblokovat si
energii a štěstí tímhle, tím strachem. Odpočívejte, relaxujte, stýkejte se s lidmi, protože všechno má svůj čas, takže pokud dneska budete tlačit na pilu, jenom byste si uškodili. Co dneska nedopadne, skončí, přinese zmatky, má to tak být, protože vy máte vykolejit, protože jdete zřejmě třeba na špatné cestě, třeba ne. Všechno má svůj čas, všechno dobře dopadne, zase zítra už bude něco jinak, sobota, neděle, pondělí, ale dnešní den věnujte klidu, lásce, odpočívání, cestování, prostě věnujte se sobě. Bavte se, milujte se, množte se, užívejte života. Takže krásný pátek, krásný víkend vám, děcka, krásné prázdniny, my dospělí vám závidíme. Užívejte si a šťastnou cestu na všechny dovolené. Pa, pa.